A co LM-ko, kdyby tam někdo šel? Na tom půl. Máš červený okat, to se bude značka. No, kdo kepne ty miny? No, miny asi nikdo, ne? Proč? To je zbytečný, já bych šel radši LM-ko. Tak, mám jitelka nebo miny, rozhodně to se půjde jedno. Bych všude, já bych poslal všude někoho. Já bych, to bych na miny spíš. Dějte se, Mafo půjde na LM-ko, Eid půjde na miny, já kepnu stable, já jdu za na BSK. Počkej, tak ať tam jde to, ne, Warp, ne, spíš. Já bych jsem zkusil vyzkoušet jeden z nás tam, ne, styl tě, jo. Batmaní, buď ticho, jdeš na BSK. Tak poslouchejte, jo? No, tak Warp, tak půjdeš přímo na BSK, ať máme auru, a no, okay. To kepne, ne, ne. A kdo jde no, se na LM-ko? LM-ko jde solo, já jdu solo mine. Ty vole, jsem si myslím, že jsi kompa. Já beru tam. No, na prvé na farma dojede. Já myslím, že oni budou vyvit celý jedna LM-ka. Aby to mohli skočit. Mafo, běž na LM-ka. No tak beru tvoje mine, že jo, třeba. No, pojďte ty BSK. Dungodix, kam jdeš? Dungodix. Dungodix. Na BS. Dungodix, BS. Pojď tam, Nero, v kusy. Batmaniny, BSK, běž. BSK, Batmaniny. Mám tu peda, mám tu peda. Je tu jeden. Alano. Hero, tom. Stampera, pojďte, Stampera, rychle. Hero, Stampera, Stampera. Bulvar si vepředu, strašně, stáhni to. Stampera, pojďte, Stampera, rychle, Stampera, Stampera. Nice, pojďte, watch. Komba. Já jsem to dispawnul, ale... Na lampu jsou dva, je tu i Draco asi z kapu. No. Je Draco jenke po to, no. Koho? Poč. Dobre, to je, no, aspoň tu fakt. Tranquilu. Já tam dám hymnu, běž damageovat. Roll up damage. Zkus také po to BS-ko. I teda doufám, že to tam dáš. Běž tomu pomoci. No, možná má kepu, BS-ko. Kepuj, Kopu. Toxic. Budou mít lamper. Jo, tak po, zůstaň nám na farmě. Poče, pojďte. No, dofu. Běž, šujte. Musíme to obešení. Má bublu? Jo, už se dopne. Já mám tu stampera. Co ten má? Mám tu stampera a... Má to doběhni mu. Jo, tak někdo defujte, faro. Já tam se nebudu. Já můžu. Ne. Toxic. Jen to... On kapnou. Okay. Ale já ti tam jedu, hej, paladin nemá bublu, tak ho zrgne. Pojďte aspoň hlopnout na ty BS. Mám to zkusit kepovat. Nekepuj, pošli to. Toho voče, pojďte, toho voče. Není voče, musíme zabít. No, nice. No ne, pokud nevím, to mohlo. Dejte mi kopu, zkus, teď kepu, teď to zkus. To máme. Mám repe. Pak tě vognu. Já jdu na to, zůstaňte tady, já jim to můžu ty mané. Okej. Pojďte jedný, dejme si čas mnou. Já tam jdu. Já půjdu tak asi. Ne. Pedro, já tady. Jíte jak to můžu. Tu jsem přišel. Já mám stun. Je tu hola, jak můžu aj. No tak to asi nemá cenu. To ne, to už jsem nechal, je to vár. Tak Elanka, jdem Elanka, pojďte Elanka, Elanka, dva lidi defo BSK. Pičo, hraje se mě stih. Tak já půjdu na levý konce, ne? Kdo tady zůstane refrigo nějaká? Já tam taky půjdu do toho, zase nezvím. Jedu. Elanka. Dva lidi buďte na BSK. Jedno retry na defuje farmu, jedno retry na defuje BSK s ní ještě s někým. Ostane na BSK, ne? Je tady zatím jenom jeden. Překvapuje, ne? A dej retry na den na BSK, ještě půjdu. Ty pojď za to resto, tu jde na LM-ko a retry na půjde na BSK. Ne. A tak potřebuje milery, ne? Hovno. Kde mám jich kurva? Zůstaň na BSK. Ok, já jsem mám doplnit. Počkej, já dám cyklonu. Holej. A cyklové hladě? Mario je tady na tom, na farmě. Voče, na farmě dva. Hej, běž mi to pomoct. Tam to padne. Běžem. Voče dorazit.
Ty máš tam pro koho jdeš? Healer, watch, pojďte, watch. Zvada? Vymer dostane cyklo, watch. Má dobré hlava. Kopej, neče, já ho kopnu. Buďte po flagy na těch PSK. No, kepuj, zkus to kepovat, zkus to kepovat. Vymer cyklo. Tady ještě vymer, tady ještě vymer. Dám mu cyklo a teď zkus kepovat. Někdo mě to přerušil. Kepuju, přerušil. Machám. Dejte mu stup, dejte mu stup. Vymerovi něco, vymerovi. Či já skopnu, já kopnu? No, dole? Dole. No. Až. Já je taky kopnu, jo. Dobrý, ale tak teď... Ok, dechám tři bazo, dechám tři bazo. Co to PS? Resli se na tom, ale ještě se resli, jo? Já držím nebraze, jo, nepustím. Balo moje. Připěš, že... Jdou na PS asi. Ale ještě tam je balo moje kanáře, jo? Můžeš nějakým pírka na to BSK. Hoďte pírko, prosím. Zabij. On tady ještě je. No běž. Rolo, běž. Pryč. No tak hoďte pírko. Dva lidi na farmě, buďte s tím Wolvartem. Nebra se na BSK. Dva lidi tady buďte aj. Zdíle. Prostě retriny, ať jsou na každé baze, ať jde i na retriny. Já jsem na BS-ku. Mafo, pojď na to. Pojď tady pán na BS-ku. Je to jenom retrina, já jenom to. Jenom ale. Zabijte ho už, už mu tam dal. A to jenom po? To jenom po, pojď tam. Kill healer. Mafo, pojď na ty. Pojď na to jenom, ať to nemusí jde na to lečka tady. Je to BS-ku. Bezko. Jenom to prošlo. Bezko je v piči. Vy jste šli do... A jste tam žili, vůbec. Tak jste šli do piči všichni, vole. Tam jste šli. Všichni to tady, vole. Ne, to ke pohle. Helečko, můžeš jít pryč. Jo, čo, vole, tohle. Vore se to... Vore se to... Vore se to... Dobro, prosím tě, to vydržíme tady. 6 res. 5 res. 4. 3, 2, 1, rest, teď. Já dám hned hero, hned tak se restartuji. Zrušil se. Já vás tam ještě healuju ze spirita. Máte hero. To jsme za vás, kurva. Vysperola, prosím, vysperola. To je toxic. Kurva. Čo? Rest, co jsem řas. To je celkem nice. To je? Pošlíte to. 5 vteřin. Kurva. 2 vteřiny, ne to bložku než umřeš ještě hodně, nice. Tam je to. Pošlete to. Batman jiný healuj, nemá nějaká stiklo, ani do piči. Ty vole. Res 10 až ty vole. Až já jsem má vára na sebe. Jo. Zkuste ještě IT. Mám stůl. Nice. No, já jsem na stůl. Fear. Kurva, 30 sekund. A to je v piči, když Batman jiný kamo healuje úplně pičon. Říkám, já to nevím. Ty vole, kamo, jak můžeš mít milion a půl za resta. Batman jiný healuj do piči. Hej, tak co to je? No, tak teďka asi jdeme BS-ko. Já jsem strážil 3 minut, 10, 5 minut jsem strážil BS-ko, tak Petr mám slabý, ne? Teď, kámo, nestojí aspoň vepředu za toho resto druida. Pojďte na to BS-ko, skáčte. Pojďte všichni BS-ko. Dej tam pírka, Petr. Musí to hodně někdo ale držet. Pírka hoďte to. Tak já ho budu držet. Mapu tam drží, pojďte všichni, skáčte. Go BS, go BS. Tak pírko hoďte levo. Já půjdu, vlastně. Jdeme tam, Black Smash. Hele to. Get mine. Jo. Čo jim hero? Nebyl se rp? Nemám hero. Za 3 minuty. Tady mají nás, to je. Není, i vibe jim, jak ani vibe nás, chill. Pojďte to hodně. Stamper. Nebra zůstane cyklo. A cyklo nebraz. Kontrol. Hej, Batman, jiný, běž dozadu. Stamper, down. Kopu. Zkus
Vymeru se na cyklon. Na cyklon. Toxic, pojďte to resto dvě dál. Watch me. Watch! Spell, dispel, watch. U toho vara zase, jo. Toho vara. Watch dole. A já jdu, já jdu zdržovat, jo. Já jdu bala, tady. Pojďte mi pomoct na kempu jeden, prosím. Jo, jo, jo. Kempujte to tam. Už to kempne, tady kempu. Už se restli, už se restli, rychle, kepuj to, než tam dojdou. Co to je len po, už tam někdo běží? Já už mě jdu. Pomoc. Ne, no, pěkná. Pěkná, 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 good job. Bala, bala, bala. Dvojte bez. Bez kube safe, ale. Aspoň, že jsi řekl, ty vole. Tak udají jsme na tom té bože, piče, hej, ta vlajka, jo, tam byl nějaký blok. Já to nepůjdu. Hej, vidíme, na farmě od nějakou blíčka. Cože? Kev, dobrý, že jo, mám. Je tam Redmine, je z toho, z BSK.